Ahoj děti, podíváme se na stranu 60 na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný síť kvádru. Síť kvádru. Tady vidím kvádr, který se rozkládá aha v nějakou síť. Pojďme se podívat na video a podrobně si tu síť kvádru představit. Síť kvádru se skládá ze šesti obdélníků nebo čtverců a obdélníků. Protože kvádr má šest stěn, obdelníky nebo čtverce a obdelníky. Protější stěny kvádru jsou stejné. Tak, teďka se nám tady jeden kvádr objevil a přepočítáváme tady všechny stěny kvádru. Horní, čtyři boční a dolní, čili dohromady šest stěn kvádru. Ještě se podíváme, jestli jsme na žádnou nezapomněli. Výborně, takže to máme kvádr. No a ten kvádr rozkládáme. Vrchní stěna, boční stěny a spodní. No a máme ho rozložený v síť kvádru. Takže teďka postup, jak jsme se k té síti dostali. No a kontrola, jestli v té síti máme opravdu všechny stěny, které na tom kvádru jsou. No a ještě ta důležitá poslední věta protější stěny kvádru jsou stejné. Protější stěny, tyto dvě a tyto dvě, jsou stejné, jsou zde na té síti i barevně odlišené. Takže jsme si představili síť kvádru.